Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady slibovanou asi už spíš zimní než vánoční nakupovačku. A já to nebudu zdržovat, vrhneme se na to, protože úplně nevím, kolik mám času, takže ať to vůbec stihnu. Začneme jako první novoročním obchůdkem, protože ten je tak jako odříznutý od těch ostatních a já jsem schopná na něj zapomenout. Takže s ním začneme. Tak, co pak tu máme letos? Dám si to, jak si to dám, já nevím. Mě strašně vadí to osvětlení v té vánoční vesničce, že tam nevidím ty barvy tak, jak jako my bait. No, nicméně, začneme zase takhle hezky po pořadě topíkama. Tady ten topík já úplně nepotřebuju, to se mi nelíbí, ale ty šatičky, ty si vezmu. Přemýšlím, jestli tady chci ještě něco víc. Ty pánský obleky já úplně nepotřebuju. A tohle je netopový. Myslím všechno, pokud se nepletu. Jo. Takže tady tím to asi končí. Jdeme dál. Tak, tady k tomu topíku já si... já nevím. Já si asi brát to nebudu, protože mě se ty široký prostě nelíbí. Já bych to samozřejmě chtěla dohromady, ale... Já bych to nenosila. Jdeme dál. Čapku určitě beru. Tu rozhodně, protože ta je fakt bombastická. Tohle to asi úplně, já nevím, asi bych to nenosila. Rukavičky bereme, jdeme na boty. Jo, boty. Boty já tady asi nechám. Mně se vůbec nelíbí. Tak, máme tady dečku na koně a na koně, já jsem takovej ten Star Stable koňák, který má víc věcí na koně než na sebe, takže dečku já vezmu. Tak, máme tady sedlo, to sedlo, nevím proč to vždycky kupuju, když je to vlastně v podstatě stejný a je tam třeba na tom takový fakt jako hodně malinkatý detail, jako třeba tamhle ta hvězdička, ale stejně si to koupím, protože prostě, já nevím, každopádně úzdečka. A já miluji tady ty uzdečky, tady ten typ uzdeček, strašně se mi líbí, jsou strašně krásně propracovaný. A tady u tý se mi hrozně líbí ta kamínková čelenka. Takže jí tu prostě nemůžu nechat. Tak, máme tady kamašky k setíku. Kamašky já si vezmu, protože černý mám snad jenom jedny a černobílý se určitě hodí. Tak, a jako poslední tady je taštička na téhle straně, pokud se nepletu, a taštičku si asi klidně vezmu. Protože hele, černobílou taštičkou se jakoby nic nedá zkazit, ta se hodí v podstatě ke všemu. Tím pádem máme novoroční obchůdek vykoupený a teďkon se teda přesuneme do takhle toho středu té vesničky a podíváme se, co za obchůdky máme tady. Já jsem to ještě ani nějak moc jakoby neskoumala, nevnímala. Občas jenom na to video jsem něco málo ukázala, takže tady to je ta tokenová, tu máme všechno. I když já bych si mohla ještě vyklidit inventář. Tak, máme tady takovej ten hlavní obchůdek, takže se podíváme. Co máme tady? Koukám, že jsem to tady letos nějak jako flákala asi, teda letos loni. Tohle to nechci, protože to není topový a nenosila bych to, tohle taky není topový. Máme tady tyhle ty šatičky, které já jsem loni očividně nekoupila. A asi si je vezmu. Náhodou budu chtít někdy dělat nějaký, já nevím, cosplay na Elzu třeba, takže prostě proč to nemít ve skříni? A pak tu máme teda tohle perníčkový oblečení. Já nevím. Já nevím, možná příští rok, až to tam uvidím, změním názor, ale letos já to asi úplně nutně nepotřebuju. Já nevím, mě to nějak moc neoslovilo, aby jsem to nutně potřebovala. A třeba mnohem víc se mi líbí tenhle ten kabátek zelený, takže ten si vezmu. Tak, kabátek, podíváme se na... Ježíš Maria, v tom vypadám ještě tlustší než normálně. A hlavně zezadu. Ježíš, podívejte se na tu změnu, jo? Prostě takový štíhlej pás. A puf,
a je ze mě grizzly. Ty brďo, jestli jsem kdy nadávala na to, že máme špatný postavy ve hře, tak teď to beru zpátky. S tímhle kabátkem je to totiž úplně katastrofa. A to mě mrzí, protože mě se třeba strašně líbí ten svetřík, co je uvnitř té bundičky, ale asi se mi to úplně nelíbí takhle ze zadu na to koukat. A když jako si vezmu, že vlastně ten pohled, když jezdíme, je vždycky takhle ze zadu. Tohle to je prostě většinu času, co vidím, tak to asi na to nechci úplně koukat. A tohle se takový, tyjo, nevím. Ježíš, mince. Asi to úplně jako nutně nepotřebuju, tady ty dvě bundičky, takže jdeme dál. No, máme tady keťata. Tyhle ty asi taky jako nutně nepotřebuju, protože jsou takový divný, takový, já nevím, takový syndibat, takový strašně široký nasrávačky, když to tak jako blbě řeknu. Nepotřebuju. Jdeme dál. To taky nechci. Tak, máme tady široký keťata, nepotřebuju. Sukně nenosím, to si nebudu brát. Tu jsou ty perníčkový, ty zase nepotřebuju, ale teď tu máme tyhle ty a ty se mi líbí. Tak, keťata se kupujou a teď tu máme zase široký. A to mě štve docela, že jsou široký, protože barevně se mi strašně líbí a i ten zadek se mi strašně líbí. Já nevím, jako kam bych je nosila jenom, kdyby jsem si jako koupila mimo jízdu koně, protože prostě na koně, já nevím, mě se nelíbí široký kalo. A víte, co já si je vezmu? Hele, víte co? Jo, vezmu si je, protože zase za chvilku začneme barvičkovou challenge a třeba se tam někdy nacpou. Tak, beru a teď jsou tu ty poslední a i když jsou teda takový široký jako tyhle ty, tak ty se mi líbí víc, protože jsou to spíš takový kapsáče. A já mám ráda kapsáče, takže já si je asi vezmu. Tak, to máme kapsáče a přejdeme na hlavu. Oh, no, tohle je zase netopovka, to tady nechám, to je netopovka, ale tohle se mi strašně líbí, takže to vezmeme. Tak, roští na hlavu máme, tady máme potom nějakou růžovou, to je ta perníčková, ale to bych, to je v modrý. Ty jo, tak to já si vezmu tu modrou, protože ta se mi líbí víc. Vezmu si teda i tu helmu, protože helmička je pěkná. Teď tu čapku vezmeme a tady tu vezmeme taky, protože ta se mi strašně líbí. Tak, čapka a jdeme na rukavičky a rukavičky já asi brát nebudu, protože já mám rukavic dost a já je nezvládám unosit, takže a zrovna tady jsou takový, mně se třeba líbí tyhle ty, jo, ty jsou takový fakt jako typický vánoční, ale nejsou statový, nebo statový jsou, ale nejsou topový. A já bych to nenosila, takže je brát nebudu asi žádný, protože potom mě žádný jako jiný nějak nenadchly. Přejdeme na bodky. Tak, tohle rozhodně ne. Tady se mi možná líbí ty fusekle z toho trčící, že jsou to fakt jako takový teplý zimní, ale asi si je brát nebudu, protože já moc ty nízký boty nenosím. Tady to asi taky nepotřebuju, nevím, já nosím takový ty, já nevím, no já furt jako tahám ty samý, takže nevím. A tady ty nejsou topový, takže to jsou dokonce, jo aha, to jsou jiný odstín. No a tady to, možná ty boty si vezmu a nosila bych je, to já nevím, jestli bych je nosila, ale jo, asi si je vezmu. Tak, botky a ještě se podíváme sem a tu nic není. Jdeme na věci na koníky. Tak, máme tady teda tu šachovnici, kterou já bych si klidně asi i vzala. Pak je tady teda ta pletenárička, ta se mi strašně líbí a ta zelená se mi taky strašně líbí. Tak, a teďkon teda se přesouváme na ty, co jsou na ty koníky. Takže tady ten perníčkovej já tady asi nechám, protože já nevím, možná na tom perníčkovi to bude vypadat hezky, ale tím, jak už je přeplácaný, tak já už se to na něm nedokážu jako představit. Takže já to tu nechám a možná příští rok, pokud změním názor, tak si to tu dokoupím. Ale tohle to třeba se mi strašně líbí a dokážu si to představit třeba na nějakém černém koníkovi, takže to si vezmu. A tohle to teda máme, tady to je zase netopová, ta je netopová, takže se přesuneme na sedla. Tenhle ten styl sedla mně se třeba vůbec nelíbí, takže to tady asi nechám, to samý perníčkový sedlo, ale úplně bych se do něj zakousla, když ho vidím. A máme tady teda takhle tyhle ty sedla. Já si vezmu asi tyhle oboje, protože mně se líbí
Já nevím, já už mám jako strašně moc těch skokových a je dost možný, že i v těchto těch odstínech, protože těch odstínů je strašně moc, ale jako úplně nemám čas tady jít prozkoumávat a porovnávat odstíny a doplňky na to, ty přesky a třmeny a tak, takže já si to prostě koupím. A když potom někdy ve skříni budu dělat pořádek, tak si to pořádně prohlídnu a případně něco, když tak vyřadím a prodám to. Bože, no. Každopádně westernový sedlo si vezmu asi taky, takže tady ty tři jdeme vzít. Takže jedno sedlo, druhý sedlo. Tak, poslední sedlo, přesuneme se na uzdečky a teda vezmeme to zase vyřazovací metodou, bože, vyzařovací. Ach, tak, netopový, tohle to máme, tohle to je netopový, tohle máme, tady to teďkon teda nemám a možná si ji asi vezmu, to jsem si loni nějak jako, nevím, už jsem tomu asi nevěnovala pozornost na tomhle účtě, takže bereme. Tak a teď se mi úplně rozbily textury. Proč mám ty koně černý? Ježíšmarja, před chvilkou to nebylo, já jsem jenom prodala tady tyho zásoby a zčernali mi koně, tak dlouho mi to trvalo, až mi zčernali koně. Tak, bereme teda toho trojjednorožce. Tak, pak je tady perníčková uzdečka, která se mi i celkem líbí, ale asi si ji brát nebudu, protože já nevím, s čím bych to jako kombinovala, když už nemám to sedlo, který je stejný odstín, takže asi to nechám být. Je tady tohle, ta uzdečka, kterou asi, nevím, asi nepotřebuju úplně nutně, ale tady ta se mi líbí, takže tu si vezmu a teďko nevím, zda chci, asi chci. Tak, to máme uzdečky, přejdeme na dekorace, tu jsou dekorace letos, takže mašličku vezmu, tamhle ty máme, ona jenom na hlavu, ona není na ocásek, no tak to je zrada. No, perníčkový bandáže asi nepotřebuju. Tady ty asi taky nepotřebuju, protože nějaký podobný už mám. Teď jsou tu tyhle, ale asi si vezmu ty černý. Ty černý, já mám jedny a vždycky je hledám. Tak ať mám víc, jako, ať mám větší šanci je najít. Tak, máme tady taštičky. Tudle rozhodně beru, protože bílou taštičku na tomhle účtě nemám. A jsem popravdě líná jet si do Governor Fall koupit tu jedinou bílou, která je myslím, že ve hře. Vezmu si tuhle taštičku a asi možná i tudle, protože to je taková jako obyčejná hnědá. Tak, tím pádem tenhle obchůdek máme vykoupený. Tak a tím pádem se přesuneme na tyhle obchůdky, ale mám pocit, že tady už jakoby nic asi nechci, protože tu jsem se dívala loni a to jsou myslím, že samý netopový, takže mě mrzí, že jsou netopový, protože já bych si je třeba koupila, jo, třeba tady ten s tím sněhulákem, kde jsem si vzala. A nevím, no, mrzí mě, že jsou netopový. Tak, tady ten obchůdek teďkon, je tady ty věci, co jsou tu, tak jsou tu naposledy, s touhle vesničkou budou odcházet a už nepřijdou, ale když na to tak koukám, tak je mi to asi úplně jedno. To jsou takový modely, který já nevím, no. Tak, teďkon máme obchůdky teda ještě tady, ale já mám pocit, že se mi projížděla loni, takže tu jsou perníčkový, to je zase netopový, to nechci. Tu máme tohle, tady jsou nějaký dekorace, což asi jako úplně nutně nepotřebuju, jo, jakože, no, podívejte se na mě, jak mi to sluší. Takže se podíváme do předposledního obchůdku a máme tady teda, ježiš, to je příšerný. Ne, jdeme dál. Jo, to je hrozný, tady jako nic nepokoupíme, to jako fakt ne. Tak, máme tady poslední obchůdek, tady jsou ještě, myslím, že dobrý věci, ale nevím, jestli už to nemám skoupený z loňské třeba. No, v tom případě je to všechno, co se týče takhle těch obchůdků a s oblečením a vybavením. A chtěla bych to zakončit tak, že si udělám takhle hezky po novém roce radost prvním koníkem. A já nevím, kterého. Já bych si chtěla koupit jednoho z nich, ale ty brďo, já nevím. A já nemám připravené jméno pro ně, takže já nevím. Hele, koupím si Islandíčka, protože Islandíčci jsou miláčci, jako širečci, ne, že by nebyli. Ale Islandíček je takovej prostě bobek.
A já nevím. No a protože je to teda první koník v roce 2024 a je sice čtvrtého, ale je fakt jako kratoulince po Silvestru, tak koník se bude jmenovat Firework. No, bude to teda hřebeček a bude to asi dospělý hřebeček a ohňostroj teda jede domů. No pojď, bobečku, pojď. Oh, bože, miluju ty Islandíky. Strč mu ruku zase až někam do mozku. V pohodě. A koník jede teda do stáje. No a to jsem si teda udělala radost koníčkem ještě. Tady ještě z kontrolu na poslední. Jo, tu je ten psisko, to nechci. Ježíš, já jsem zapomněla na tady ten obchůdek. Ještě jsem si šla koupit toho koně. Tady to jen tak jako rychle zkontroluju, protože tady to asi mám taky skoupeno. Tady letos není nic novýho. A ty brďo, no, ale ještě jsem to... Představte si, že bych tu loni něco nevykoupila a zapomněla bych na to. Tak jo, máme nakoupeno. Já bych tuhle tu zimní nakupovačku teda ukončila. Doufám, že se vám videjko líbilo. Samozřejmě budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajků a komentáře. Schválně mi napište, jaký setík jste si koupili vy, který se vám líbí nejvíc. A my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně a nezapomeňte na odběr, pokud ještě nemáte a líbí se vám videjka. Tak jo, krásný zbytek dne a ahoj! A mě tu kručí v břiše, doufám, že to nepůjde slyšet v tom videu, to jsou strašný zvuky.